Žabka, ty jsi debil, nedělej. Nevím, jak to udělal. Cinnamon challenge. Dostaj hubu. Shut the fuck up. Co, žabka? Pojď. Za kým se drží? Krásně to voní. Jo, to tak voní, hej. Ale nemáš tolik času. Na to je 1 minuta, no, ale měl bys to zapíjet něčím. Váš čas začíná now, teď.